Je 8.7.2023 a rozhodli jsme se s Robertem, že zdoláme Milešovku. Je to teda kopec, že jenom tak funíme. Na rozcestí bylo, že je to 2 kilometry, ale už se tady plácáme asi hodinu a chvíli to je 500 km, 400 km. A vždycky záleží na tom, jak se zrovna cesta zatočí. Takže teďko to máme asi tak 1 km. Je to tu samá vosa, samý komár. Ale proč tohle to dělám? Točím to kvůli tomuhle tomu neuvěřitelnému pohledu, který se tady z jednoho místa naskýtá. To je on. Musím letět, protože jak slyšíte, jsou tu vosí hnízda. A tamhle odsaď jsme přišli. 8.7.2023.